Již šestý ročník břeclavského Fortelu uspořádala s partnery Okresní hospodářská komora Břeclav. Sál zaplnili firmy, které nabídly poutavý obsah pro návštěvníky ze škol v okolí. Více nám o břeclavském Fortelu řekl ředitel Okresní hospodářské komory Břeclav. Hospodářská komora je nezisková organizace, my se s tím chceme v podstatě prezentovat a pomáhat těm firmám i potažmo školám k tomu, aby se zkrátka ten trh potkal. Jo, je to vždycky samozřejmě nabídka, poptávka, je to o tom setkávání se a vytváření kontaktů a vazeb. Není to už první ročník, jak jsme se bavili, je to šestý ročník. Jak si to pochvalují vlastně školy a firmy, které se účastní? Firmy se připomínaly, jestli opravdu bude Fortel, kdy bude, opravdu velký zájem. Je tady 13 vystavovatelů, ten zájem by byl mnohem větší. Bohužel ty prostory máme, jaké máme, jsme tím omezení. Samozřejmě ta kapacita je zkrátka daná. Takže řekl bych, že zájem jak ze stran škol i hlavně těch firm je opravdu enormní. Ty děti v té 8. 9. třídě často nemají vůbec představu, co na tom v té oblasti je možnost, jaké podniky tady fungují, co vlastně dělají, jak to dělají a hlavně proč to dělají. Takže dneska je cílem, aby tohle všechno získali ty informace, protože v okamžiku, kdy potom půjdou na ten pracovní trh, budou vystudovaní, budou šikovní, tak je to o tom, aby si našli ten prostor a věděli trošku už kam mají, co by je mohlo zajímat a kde se můžou realizovat zkrátka v tom životě. Ukončením školní docházky je třeba své další vzdělávání zaměřit. A k tomu právě slouží břeclavský Fortel, kdy žáci můžou poznat své budoucí zaměstnavatele a rozhodnout se pro další vzdělávání. Co říkáš na ten Fortel, jak se ti líbí? Fortel, ten je fajn, aby to upřímně. Je tu hodně lidí, no, je to hodně zajímavý, je to rušno. Jak se ti líbí prezentace těch firem? Jsou hezké ty prezentace? Jo, povedli se jim. V jakém oboru bys chtěla pokračovat po škole? Něco s kosmetikou. Něco prostě vizážistka a takové věci, kosmetické služby. No, zaujala mě ta zdravotní škola a nevím odkud jsou, to jsem zapomněla, ale zaujalo mě to. Co říkáš na ten nápad vlastně dělat něco takového jako ten Fortel, kde se můžou potkat zaměstnavatelé s vámi žáky? No, jako je to dobrý, protože žáci, když se tady projdou, tak třeba si uvědomí, na kterou školu by chtěli jít v budoucnosti. Líbí se mi to hodně, je to dobrý nápad, hlavně tady vidím nové jakože lidi, a nové ty práce a nějak mi to rozšiřuje ty vědomosti, abych se rozmyslel, kam bych chtěl a co bych chtěl dělat. Už jsi vybral nějakého zaměstnavatele nebo zaujal tě nějak? Zatím ne, ale věřím v to, že je tu hodně zajímavých stánků jakože a prací, takže každý si vybere. Plánuju spíš na vysokou, ale FOSVA. FOSVA se mi jako zalíbila, když jsme tam měli, když jako při naší spolupráci jsme tam měli jako exkurzi, vypadala zajímavě. A taky bych podle mě tamto elektro z naší školy využil, takže asi tak. Ještě se tě zeptám poslední otázka, co říkáš na ten nápad uspořádat ten Fortel? Myslím si, že to je úplně perfektní nápad. Fakt je pravda, že takovéhle věci jsem na ně nechodil a docela toho dost lituji. Kdybych mohl znova být v základce, tak bych určitě na takové akce chodil, abych fakt měl prostě větší přehled a věděl, co dokáže ta škola mi nabídnout a co dokážu já zvládnout v životě díky tomu. Žáci mají jasno. Potkávat se na Fortelu je přínosné jak pro ně, tak i zaměstnavatele. Jak vnímají největší zaměstnavatele na Břeclavsku možnost potkat se s potenciálními zaměstnanci? My se účastníme Fortelu už řadu let. Jsem rád, že po té tříleté nebo čtyřleté pauze se ten Fortel znovu obnovil. A je to pro nás skvělá příležitost, jak prezentovat nejenom to, co vyrábíme, ale i jaké technické profese nabízíme vlastně budoucím absolventům středních škol. Přicházejí absolventi díky i tomu Fortelu do vaší firmy? Ano, my nabízíme vlastně žákům už během jejich studia různé stáže, praxe, exkurze, takže mají možnost s naší firmou se seznámit už během toho, co jsou na škole a pak samozřejmě někteří z nich u nás i zůstanou. Co říkáte vůbec na ten Fortel? Jak se vám líbí? Jaký je to nápad? Ta myšlenka je skvělá, protože propojuje vlastně zaměstnavatele z regionu se středními i základními školami. Takže ten kruh, který vlastně začíná už na té základní škole a jde přes tu střední školu, vysokou školu až k tomu zaměstnavateli, tak se vlastně tím uzavírá. Já si myslím, že to je skvělý nápad, protože děti ze základní školy alespoň mají příležitost vidět, jak technika funguje, jaké najdou uplatnění a jaké jsou vůbec firmy v jejich regionu, kde mohou později pracovat.
Jakým způsobem spolupracujete se školami vlastně tady v regionu? My jsme navázali spolupráci právě se střední průmyslovou školou už před mnoha lety. Nabízíme praxi jejich studentů, máme pravidelně 2, 3, 4 učně, několik studentů taky na praxích každý rok. Podílíme se i sponzorskými dary na různých projektech studentských a podobně. Dokonce jsme před nějakým časem zpracovali takovou krátkou prezentaci o výtahové technice jako zpestření pro studenty, takže tu spolupráci pořád rozvíjíme. Jak sledujete ty žáky, kteří k vám potom přicházejí zase z té školy? Jsou horší, lepší nebo je to takový standardní průměr? Já myslím, že se nedá říct, že jsou horší nebo lepší, ale jsou jiní. Rozhodně jsou jiní oproti tomu, když k nám přicházeli absolventi třeba před 5 nebo před 10 lety, tak řekla bych, že byli možná více zruční, méně pracovali s počítači, ale teď se to zase obrací, spíše ta technika se zaměřuje na to, že mají znalosti s počítačem, s umělou inteligencí, začínají s virtuální realitou pracovat, což je dobře, ale na druhou stranu ta manuální zručnost je taky někdy potřeba. Takže to bychom možná trošku ocenili, aby se zlepšilo. Já si myslím osobně, že to je velmi přínosné vůbec prezentovat se v regionu, kde je pro tu firmu velmi důležité, aby z toho regionu získala co nejvíce zaměstnanců. Nápad je to dobrý a naše firma v tom vidí budoucnost, proto spolupracujeme se střední školou Edvarda Beneše, kde máme velmi úzkou spolupráci, kteří nám dodávají učně na praxi a oni u nás samozřejmě absolvují ten ročník praxe, který je daný v tom třetím ročníku a v druhém ročníku daného učebního odboru. Tady tyhle lidi, kteří k nám dochází, tak se seznámí s chodem naší firmy. Daleko s nás se jim potom vybírá zaměstnání a rozhoduje, kam vlastně půjde, když už v tom učňovském věku pozná ten chod té firmy, tu kulturu té firmy, tak potom se mu daleko líp rozhoduje, kam půjdu, nepůjdu. Takže on už vlastně v průběhu učňovské praxe zjistí, jestli ta firma mu bude vyhovovat nebo ne. A musím říct, že zatím se nám to daří a ty šikovní se k nám vrací jako do hlavního pracovního poměru. Zaměstnání je důležité pro každého z nás a tak je dobře, když se vzdělávání propojuje s podnikatelským prostředím. Jak město Břeclav vnímá břeclavský Fortel, na to jsme se zeptali místostarosty města Břeclav. Máme nějaká setkání, řekněme s podnikateli a tak dále, ale co se týče Fortelu, tak probíhá to v místnostech města, které jsou ve výpůjčce, to znamená, že to mají zdarma. Co říkáte vůbec na ten Fortel, na ten nápad, že se něco takového tady uskuteční v Břeclavi? Tak za mě je to výborné, protože to ukazuje možnosti 14-15 letým mladým lidem, co můžou v životě dělat, uvědomují si, že ta práce asi ještě nemine. A myslím si, že i ti zaměstnavatelé se velice snaží, jako vzhledem k té dnešní situaci, aby jako ty lidi zaujali, aby prostě se o nich vědělo, aby prostě v momentě, kdy ta škola vyplivne ty lidi na pracovní trh, tak aby byli třeba jejich cílem potenciálně. Šestý ročník Fortelu je za námi a Hospodářská komora Břeclav se už připravuje na další. I když se mluví o umělé inteligenci a robotizaci, většina firem naráží na problém s nedostatkem zaměstnanců a tak závěrečná slova pana předsedy jasně dokazují, že prezentace firem na Fortelu má smysl. Budoucnost a úspěšnost každé firmy je o tom, jak jsou kvalitní lidi, koho tam mají ve firmě, jak jsou vzdělaní, jak jsou zodpovědní a k tomu je potřeba samozřejmě ty školy vést, nebo hlavně ty děti v těch školách samozřejmě vést a ty firmy si tohle uvědomují a proto tady mají ten zájem být účastnit se toho. Každá nebo téměř každá z těch firm tady má nějakou soutěž, aby je zaujali něčím a získali jejich zájem a podporu a byli jaksi v očích zapamatovatelní těch dětí, až budou právě na tom pracovním trhu.